A teď podrobnosti k tragédii na žďárské střední škole. Situací se zabývá taky ministerstvo zdravotnictví. Na místě je kolegyně Štěpánka Martanová. Štěpánko, zdravím tě. Chystá ministr Svatopluk Němeček nějaká opatření? Hezké odpoledne. Ano, jak si řekl, ministerstvo zdravotnictví se celou situací zabývá celé odpoledne a chystá určité kroky i z toho důvodu, že podle ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka jde o systémové selhání. Máte stejný názor jako premiér Bohuslav Sobotka. Každopádně podrobnosti už nám řekne sám pan ministr. Pane ministře, hezké odpoledne. Dobré odpoledne, když otázka, jestli můžeme vůbec říct dobré odpoledne. Já bych napřed chtěl vyjádřit své hluboké zděšení nad tím, co se stalo, a jako rodič vyjádřit hluboký soucit všem pozůstalým, ale chápu, že to nikomu nevrátí. Pane ministře, pojďme ale k těm krokům, které už jste tady na ministerstvu zdravotnictví dnes udělali. Předpokládám, že jste kontaktoval například psychiatrickou léčebnu v Opavě, jestli jste mluvil třeba i s některými lékaři. My jsme kontaktovali psychiatrickou nemocnici v Opavě, kde ta dotyčná byla léčena. Já jsem se zabýval celým tím postupem, tak jak se dostala vlastně mimo zdi psychiatrické léčebny. Podle našich informací ta pacientka po dvou letech, kdy se standardně provádí nějaký přezkum toho zdravotního stavu, tak byla předložena k rozhodnutí okresnímu soudu s kladným stanoviskem tedy nemocnice. A podle mých informací, a to mě opravdu velmi překvapilo, již nebyl požadován žádný jiný znalecký posudek jiného znalce z oboru psychiatrie, a to mě velmi překvapuje. Takže já zítra jsem si tady pozval hned na ráno ředitele psychiatrické nemocnice v Opavě, aby mi vysvětlil všechny kroky, v jakých bylo postupováno v psychiatrické nemocnici k tomu, jak oni k tomu přistupovali, jaké návrhy dali a jaké stanoviska dali. A samozřejmě na základě toho, pokud zjistím, že nebylo dodrženo všechno, co dodrženo býti má, že bylo zjištěno nějaké pochybení, tak vyvodím jasnou zodpovědnost. To je první věc, ke které jsme došli. Druhá věc, která opravdu z toho vyplynula, je, že ta rozhodovací procedura soudu, a my máme soudy nezávislé, je třeba zdůraznit, byla podle mého názoru velmi zvláštní. Čem myslíte, že byla velmi zvláštní tím, že tedy nechtěla, nepožadovala ještě další dokumenty, další posudky? Já na základě těch informací, které mám, a to zdůrazňuji, protože zítra budu mít, předpokládám, více informací, si myslím, že v takovémto případě u člověka, který už spáchal čin, kde ohrožoval děti, tak podle mě by mělo být váženo na lékárnických vahách a spíše těch posudků by mělo být 5 kladných, než se někdo rozhodne někoho takového pustit mezi lidi. A evidentně došlo k něčemu, že ten člověk byl předán do ambulantní péče, kde nedodržoval to, co má, nic se nestalo, a ten člověk dorazil do Žďáru na Sázavou a stala se tato tragédie. Takže pro mě to má 2 konkrétní výstupy. První je ten konkrétní zodpovědnosti konkrétních lidí a druhý je systémový, proč nebylo požadováno více znaleckých posudků, proč tak jednoduše rozhodnutím soudu nezávislého, podotýkám, se ten pacient dostal ven. A na to chci jednat i s paní kolegyní ministryní spravedlnosti, protože to samozřejmě není v rukách zdravotnictví. Na to se chci zeptat, zítra bude zasedat vláda. Pan premiér řekl, že právě zítra na vládě bude chtít od paní ministryně Válkové slyšet, jaké kroky ona udělá. Budete tedy i třeba vy sám chtít mluvit s panem premiérem a s paní ministryní i s ostatními kolegy z vlády, řešit tu situaci. A co by se mělo změnit? Jestli tedy systém těch znaleckých posudků nebo možná přísnější opatření, více různých testů? Já co mohu udělat, tak mohu sdělit zítra panu premiérovi a poté i paní kolegyni Válkové poznatky, které mám o tom, co se vlastně stalo, jaký byl ten řetězec rozhodnutí, které tady k tomuto vedly. Podle mého názoru tam prostě nebylo postupováno při tom rozhodování nezávislého soudu tak, jak postupováno býti mělo, ale prostě znovu zdůrazňuji, že respektuji jejich rozhodnutí, ale prostě to, co se stalo, evidentně dokumentuje, že ten postup není v pořádku. A my můžeme samozřejmě dávat jenom své názory a své doporučení. Ty konkrétní kroky jsou v rukou ministryně spravedlnosti a já nepochybuju, že budou konat. A kde podle vás tedy mohlo dojít k selhání? Mohly ty posudky například neodpovídat úplně realitě, nebo mohlo se nakonec stát, že třeba ta dívka nebo ta žena přestala brát ty léky? To samozřejmě teď ještě nikdo neví, to je věcí vyšetřování. Podívejte se, stát se toho mohlo mnoho. Ta žena má velmi závažnou psychiatrickou diagnózu, která podle
toho, co my jako lékaři víme, tak jako není definitivně vyléčená nikdy, čili tam je třeba trvalá léčba, jestli brala léky nebo nebrala, to nevím, to musí zodpovědět příslušné šetření asi i policie České republiky. Já tedy jenom za sebe mohu říct, že si myslím, že ten proces toho, když se někdo takto nebezpečný dostane ven na svobodu, by měl být podle mě velmi komplikovaný. A při jakémkoliv sebemenší pochybnosti o tom, tak by prostě mu to mělo být znemožněno. Nemělo by to být takto jednoduché. Co pro to uděláte, pane ministře? Vyšetřím celou situaci z pohledu rezortu zdravotnictví, to znamená to, co se dělo v psychiatrické nemocnici, a předám ty informace ministerstvu spravedlnosti. V jeho kompetenci je tedy, jakými pravidly se řídí soudy, a já pevně věřím, že tam dojde ke změně, protože ten případ ukazuje, že něco není v pořádku. A budete chtít mluvit i s těmi lékaři, kteří vypracovávali ten posudek? Já myslím, že toto potřeba není, protože prostě chápu, že každý znalec má na různé věci různé názory, ale podle mě proto by těch posudků mělo být více. A teprve, když se všichni znalci zhodnou, že je to bez rizika, že tam žádný problém není, tak teprve tehdy by soud mohl rozhodovat o tom, že takového člověka prostě pustí ven. A to se podle našich informací nestalo. Děkuji, říká ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček k tragédii, která se dnes stala.